Obec Oldřišov má svého patrona, konkrétně svatého Antonína, kterého každoročně uctívají v rámci svátečního odpoledne. A jelikož letos naše obec slaví významné výročí, a to 780 let od první písemné zmínky o naší obci, tak jsme tuto událost pojali i jako v rámci oslav tohoto významného výročí. Průvodem se nejen místní, ale také přátelé z Polska vydali do polí, kde je kaplička umístěna. K oslavám jsme přizvali i sousední občany z polského Pilště, s kterými udržujeme už dlouholeté přátelské kontakty a jsme rádi, že teda v takovém množství. Cestu jim zpříjemnila modlitba, ale také dechová kapela. Každý byl na začátek vyzbrojen originálním českopolským zpěvníkem. V rámci toho akce jsme nachystali pro všechny poutníky takový malý českopolský zpěvník a lidi přišlo tolik, že nám bohužel pochybili, takže se budu muset podělit o tuto publikaci, ale jsem rád, že jich tolik přišlo, tak je vidět, že zájem o tu spolupráci a o to setkávání tady je. Všechny organizátory překvapila hojná účast, která svědčí o výborných českopolských vztazích. Věřím, že všichni, kteří tady se této pobožnosti už jasně prožijou, prožijeme spolu důstojné chvíle a poté bude prostor i po vzájemné se pobavení, posezení, podiskutování, tak, aby se to přátelství s tou polskou Pilští dále udržovalo. Z Oldřišova Markéta Jeníková.